že mě uslyšíte, protože tady fouká trochu vítr, takže když tak sorry za zvuk. Ale jak viděli, tak jsme v Egyptě a byly tady dva útoky žraloků, který prostě nevadli přežil, to jsme mohli už někde číst. A já jsem slíbil na hlavním účtu, že vás vezmu na pláž, se podívat, jak to tady vypadá. A jdu vám to ukázat. Jak můžete vidět, lehátka jsou úplně prázdní, akorát tady je parča. Tamhle na pár lehátkách leží lidi, ale jinak prostě pláže jsou mega prázdný, prostě nikdo tady není, jak vidíte. A na této pláži, co je tady, prostě která má třeba 200 metrů, tak tady je třeba 6 plavčíků. A teď tamhle je Jenis. Jenis byl jinak teď trochu ve vodě, takže se tím, že už, jo, už, je, ale už není. Teď tamhle Jenis byl ve vodě a tamhle jde vzadu plavčík. Ten v tom modrým, už na něj pískal. takže tady vidíte, jak to dopadne, když vlezete do vody. Tam je už týpek v modrý košili píská Lionesse, které je tamhle v vodě. A chtěl jsem říct, že to hlídá prostě takovouhle pláž, tady asi 6 lidí. Hele, tamhle nás pozoruje týpek, zkusíme tam jít z kraje, no? Ale slíbil jsem to na hlavním účtu, že to zkusíme, takže... Hele, jako takhle to máme vyzkoušený, že když stojíme... Tohle je asi jako maximum, kam můžete. Podívejte se, jo? Jakmile bychom už byli tamhle a byli ponořený prostě třeba takhle, já nevím, pocať, tak prostě naběhne 5 týpků a vytáhnou vás ven takzvaně, že jo? Ale už na nás kouká, jestli vidíte. Takhle to je ještě asi v pohodě. A ještě jen tak pro info, tak... Tamhle je molo a každý hotel má své molo a tam, kde se staly ty útoky, tak tamhle je další molo, tak my to odhadujeme, že to je to tohleto pobřeží, takže to prostě může být třeba jeden z tamhle těch hotelů vzadu, tam, kde se to stalo, nebo tady na tu stranu, ale je to prostě někde tady takhle podél té pláže, tak tam se staly ty útoky.